Sněhulka. Akce. Ježiši, dobrý. Přála bych si děťátko, které by bylo krásné. Krásné. Jsi hnusný. Co se děje? To nechápu, co to je. Ta, a musíš to mít zastrčený. To nejde, páno. Ale je to dobrý. To je dobrý, já bych to si se to moc brzo. Ještě jednou. Tak, tak, to. Tak, teď ještě jednou. Co je? Připravit se, co podělá. Připravit? Můžem? Teďka mám to vytáhnout. No, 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 normálně. Tam někdo je, princi, někdo tam je. Dívej se to. Ne, tak. Dělej to bez zvuk. Je to sem. Co se to stalo? Je to sem. Co se stalo? Ještě, a zkusí si a buď už u ní, teď už u ní buď. Jo, velkou z úst a až ona dořekne, co se stalo. A znova. Co vystřihne? Dobře. Tak ještě jednou. Jakou jabka tady. Takový plivance jabka. Co si člověk neudělá, to nemá. Ne, to je škoda. Sněhulka! Teď potřebuji ještě ty, abys to udělala přímo tady přede mnou, jo?